Tak letošní sezona si myslím, že se nám hodně povedla. I přes nějaké výpadky to byla povedená sezona. A za mě si myslím, že to byla hodně týmová hra a myslím si, že to bylo i hodně emoční z naší strany. A určitě tahle sezóna byla velká otázka. No, tak já si myslím, že tuhle sezónu jsme měli teda ty výpadky nějaké, ale že teď v tom posledním zápase jsme potvrdili to, že si zasloužíme to druhé místo. Tak já si myslím, že celou tuhle sezónu jsme bojovali jako jeden tým a i přes nějaké slabší chvilky jsme to dotáhli až do konce. Já souhlasím s holkama, že tato sezona byla opravdu vydařená. Já taky souhlasím, taky se mi tato sezona hodně líbila. Tak pro některé z nás to byla první sezona tady. Já myslím, že jsme si ji všichni moc užili a byla velmi super. No tak já si taky myslím, že tahle sezóna se velmi povedla a užila jsem si. Já jsem si taky užila velmi tuhle sezónu a budou mi holky chybět. No, tak já si myslím, že tato sezóna byla velmi dobrá, i když to bylo trošku na horské dráze, ale jsem ráda za druhé místo. Já si myslím, že na to, že jsme spolu ještě nikdy nehráli, tak jsme nakonec uhráli dobré místo v této lize. Tak dnešní zápas si myslím, že se nám velmi povedl, že jsme se vyhecovali kvůli dnešnímu druhému místu, aby jsme si potvrdili místo v tabulce. Uvědomili jsme si, že to je náš poslední zápas takhle dohromady a tím pádem se nám tento zápas moc povedl. A tady v této hale jako hrál se celkem dobře, ale myslím si, že kdyby jsme byli doma, tak se hraje 100krát líp, protože tam máme jako známé lidi a bylo by to ještě taková domácí atmosféra 100krát lepší. Ale děkujeme za podporu. Dostal jsem takový úkol zhodnotit sezónu. Myslím, že sezóna byla, co se týče týmů mladších dorostenek, hodně úspěšná, asi pro velkou nejúspěšnější v historii klubu. Holky navíc tvořily naprosto výbornou partu, aspoň z toho pohledu, co já jsem viděl a co vidím. Jedině snad, že jim občas uletěl nějaký zápas, ve Zlíně, před 14 dny ve Velkém Meziříčí, ale všechno se spravilo a dneska si to vynahradili. I ostatní zápasy z Plzní, v Mostě byly výborné. Takže za mě, co se týče tým mladších dorostenek, jednoduše paráda. A hlavně na to, že to jsou holky složený víceméně ze dvou, částečně i z dalších týmů, tak si myslím, že 2-1.